Pokud si chceš koupit coiny do Fifi, navštiv stránku fifacoin.com a zadej slový kód HOG pro 5% slevu. Odkaz najdeš v popisku videa. Zdar, vítám vás u dnešního videa, no a dneska se podíváme na FU Champions, to znamená, že zapneme tryhard mod a zkusíme něco odehrát. Každopádně zatím mám 3 zápasy a 3 výhry, jeden zápas skončil 5-0 a 2 zápasy skončily 4-0, takže čekám, že každou chvilku mě to musí začít vyjebávat ta hra, takže uvidíme, jak dopadne tady tenhle ten zápas. Mám takovou menší změnu v týmu, jak vidíte, mám momentálně 100 000 coinů, ale to nic neznamená, protože to stejně zaznat spolu do SBCček, ale včera jsem po těch odměnách ještě otevřel 55k a padl mě Dybala, což jsem dával na komunitu a na Facebook zase, takže kdo nesleduje, tak hoši sledujte, jo. Je to velice, velice záživné místo, ten můj Facebook, takže určitě tam dejte like. Padl mě teda Dybala, toho jsem prodal za 300 něco tisíc a trochu jsem teda vylepšil tým, nebo no trochu, jako koupil jsem Kanteho, což je výborné vylepšení, koupil jsem toho Fekira, který upřímně stojí docela za hovno teda. Nevím, s tím úplně nejsem happy. Tam bych si pak představil třeba Pogbu, ale záleží, co bude dřív, jestli Pogba nebo nový tým. No vlastně to může jít ruku v ruce, takže uvidíme. Každopádně zatím hrou teda s tímhletím pořád. Potom bych chtěl místo Dalberta koupit Alexe Sandra. A když já nevím, jestli třeba spát moc peněz do krajních beků, protože přece na mě přijde, že oni jsou tak hloupí, že to je tak debilně naprogramované, že tam v podstatě může hrát vole Osel a odehrál by to stejně. Takže jako možná, že to je mým stylem hraní, ale mě ti beci prostě hrajou všichni na hovno. Oni se toulají, i když mají nastavené zůstat vzadu, tak se toulají vole na jeho půlce, u jeho branky vole kdekoliv, ale v obraně ne. Každopádně nebudem to zdržovat a jdem se podívat na zápas. Vardy Gamero, to je tým, který by měl CSK Voronej, okay, tak to bude určitě Rusák, to mám to větší motivaci ho porazit. Každopádně to je prostě tým, který bych měl porážet, hlavně se proti takým týmům hraje totálně debilně, ale tak uvidíme, no. Jako omlouvám se, nevím teda, jak to bude vtipné, nebo jestli to vůbec někdy bývá vtipné, každopádně asi se budu trochu víc soustředit, tady jde jako fakt do bítí a nebítí, ty vole, tady jako rozhoduje každá vteřina, každý zápas a tady jde prostě o to, kdy mě pozvou konečně na ten turnaj, víte co, takže potřebuji se soustředit, nemůžu tady promrhávat zbytečné zápasy, jako. Já chci být ověřený e-sport hráč, to znamená, aby mě zvali na eventy, sice bohužel počítače nemají žádné e-sport turnaje, ale to nevadí, my si založíme vlastní, já to jako navrhnu, EA mě podpoří určitě. No každopádně, nebudem to tady nějak kecávat, výborný přechod útoku, tak se mi to líbí, jde vidět, že jsem vás přece jenom něco naučil. Osobně jsem zvědavý, jestli ten tým přeživí víkendovku, jako dávám mu tak 45%. No výborně, to je za začátek, ty vole, to je hrůza. Hraje se vám dobře proti takým týmům, když máte prostě daleko dražší tým? Já nevím, jestli ten handicap fakt funguje nebo ne. Jestli to není takové, vole, nějaké zaklínadlo, které, nebo taková výmluva prostě, víte co, nedaří sám a hrajete proti nějakému slabému hráči, tak to prostě hodíte na handicap. Každopádně, Larsone, ty vole, no dejme tomu, první šance, to bylo tečované, OK. Takže Rožek, Larson, hlava. On tak ne. Tak Larson, výborně, hop, hodíme to tam. Tak seknem. Centr. Výborný centr, Larson, kdybys tam položil tu hlavu, tak bych se nezlobil. Samozřejmě chápu, nechceš se rozcuchat. Teď to sek, no, OK. OK, výborně šťastný, teď mě docela drží. Jako hoši, ale toto se mně nelíbí, tady toto úplně jak hrajete. To je hit paráda ten fotbal, mě z toho tak bolí oči, vole, já nevím, já z toho asi za chvilku oslepnu, výborně Mbappé, pojď vole, toto je tvoje bráško, šup. Já teda nevím, jako, asi je moc po nich žádat, aby trefovali branku. Máme tady jako skoro poločas, zápas totálně na hovno, je mě z něho nablítí. Ježíš Kante, vole, toto bych od tebe nečekal, takovou zradu. Ty vole, to jsou střely. No tak pánové, vole, pojďme, hop. Výborně. No. Dobré, v nastaveném čase, to je nejideálnější čas, kdy dávat góly. Každopádně, ty vole, ten zápas je naprosto hrozný, vole. Hop. No a tak to je perfektní, vole, nazdár, dívej, Mbappé. Tak Mbappé, šup. Ty vole, nedoženeš ani za hovno, vole, 2-0, výborně. To už je docela dobrý výsledek, samozřejmě, ale pořád čekám, že mě to začne vyjebávat ta hra. Já prostě pořád čekám, že se stane nějaká neskutečná, výborný pas, ty vole, výborný pas, lobnem to. O, to byl tragický lob, ty vole, každopádně 3-0. Výborně, hned tak po nástupu z kabin. Pánové, jako, já jsem jim dal trochu bílého prášku pod nos, vole, aby se jim běhalo, takže myslím si, že účel zatím plní. Každopádně pořád to, jako, není úplně výborný výsledek, nebo jako 3-0 je super výsledek, ale už jsem projebal větší náskok. Tak, pojďme Mbappé, šup, další gol. Výborně, 4-0, hoď tam rejčky, bráško, to už nedáš. Tak jako, chápu, že tam trucuješ na té půlce,
Ale ono stačí dát tlačítko, ukončit, potvrdit to a všichni budeme happy. Já budu happy. Ano, přesně tak, děkuju. Tak mám tady další rich quit, takže čtvrtá výhra ze 4 zápasů. Nepamatuju takovou formu, to ani náhodou. Nejsem možná náhodou v top 100 třeba. Já bych se tomu nedivil. Každopádně, dáme si teda ještě jeden zápas. Auba, ty vole, zase Vardy, co s ním všichni mají, vole. Fabinho, jako zase je to takový tým, kde tomu vévodí, vole, Auba a Sané. Zbytek jako je slabý, nebo slabý, průměrný prostě. To bych měl zase porazit, ale víme, jak to chodí, samozřejmě. Víme, jak to chodí. Mbappé. Hop. Ne, ty vole, to se mě možná... No, ještě, že jsem to tak udělal, vole. Takže na 0 po 4 minutách, ty vole, jedu road to 100, vole. Mě by upřímně zajímalo, kdyby hrál na PSku, tak co bych dokázal uhrát ve víkendovce. Já myslím, že tak Silver možná Max, já si nejsem jistý, jestli bych dokázal dávat gold. Každopádně Larson, výborně, jsem myslel, že no, pořád se drží, vole, ten se drží jak klíště u toho balonu, hop. Střela. Ty vole, to jsou hodně propagační střely, ty vole. No ty vole, no to si, šťastný zatím drží, ty vole, úplně neuvěřitelně. Jsem zvědavý, kdy mě to taky začne prodávat, protože on vždycky má takovou sérii, že třeba nechytí, vole, ani takovou střelu, která letí, vole, 2 km za 19 dnů, vole. To je fakt neuvěřitelné, co on občas udělá za kicks, vole. No, tak to byla velká chyba, bráško, to tě bude velice mrzet, hop. Tak to bude mrzet mě spíš, no. No ano, výborně, vole. Už to zkurvím, už si to tady zaspínkám, vole, jak ping-pong. No ano, perfektní práce, ale výborně, výborně. Fekir, šup, Hazard, šup. Hazard se nám rozběhne, šup, výborně, vole, to jsou nádherné kombinace. A, 2-0. Jak je to jednoduché, Joši? Ta víkendovka to je naprosto easy, vole. Dejte mi dalšího soupeře. Ne, samozřejmě, to není absolutně pravda. Joj, tak to jsem ani nechtěl, ale okej. Okay. Výborně hra, ještě, že to rozhodlo za mě, šup. Penalta. Výborně, pane rozhodčí, i když, ježíš Mariana, tak se to zase nic nebude. Počkat, že by to šlo, ričkytneš to, prosím. Že to ričkytneš. Ty vole, tak já nevím, tak zkusíme to asi doleva třeba. Tak to dopadá každá moje penalta, pánové, hop. Mám tam hodně hráčů, že jo, ale výborně, Hazard, pojď. Sekneš. Na zadní. 3-0, kámo, 3-0, teď už bys ten ričkyt mohl dát, co ty na to, ano? Další ričky, dámy a pánové, ok? Jako, dejte mi dalšího soupeře. Já vůbec nejsem proti, ty vole. Vidíte, a už jsem v top 34, vole. Tak jo, tak další pána holení, co máš za tým, kámo? Ajajajajajajajaj, no, a je to tady. No, tak to vám už můžu říct, že tady tento zápas jsem prohrál, protože toto bude těžké jak hovado. Ty krávo. Tak 5-1 bude taky pěkné skóre, jako o tom žádná. Jako to bude asi taky top 100 hráč jak já, takže to bude velice těžké. Ale jako víte co, jak se říká, my top 100 hráči. Ježišmarja, já můžu si to užívat, aspoň že jsem top 100 hráč. Hoši, já jsem top 100 hráč, kdo si to může říct, ne, sorry. Samozřejmě se omlouvám, teďka po tomto zápase už klesnu zase tam, kam patřím, a to na nějaký silver. A kdybych překvapil, tak bych se vůbec nezlobil, samozřejmě. Proto potřebuji, aby mi Larson dával góly, třeba jako teď. No moc nechybilo. Teď se fakt musím soustředit, takže se omlouvám, že tady do toho nebudu plkat moje nesmysly, ale myslím, že to bude i dobře. Tak hop. No já nevím, s tím Nainggolanem to asi nefunguje, tady tyto technické střely. A nevadí, jako dobrý pokus na branku samozřejmě, záběr do videa hotový, takže spokojenost. No a toto je v prdeli, vole. Ty krávo, jak mu tam tak může zběhnout. No tak to je v prdeli, vole. Naštěstí Griezmann není úplně extra hlavičkář, tak je v pohodě. Ty pičo, co ty za svíců, vole. Čiči, jak to kopl, ty vole. No jako to je absolutně nereálné. A už se nám tam veze. Ten Vidar, jak mě tady furt utíká ten Lala, vole, ten absolutně nestíhá, ten jak na výletě, vole, kdyby šel na kolo toče, vole. No tak to si děláš, kozy, vole. No to si děláš, ty pičo, výborně, vole. Výborně, pánové, výborně. Mape, pojď, vole. To asi nejsou takové nebezpečné střely, jak jsem si myslel. Chtěl by to vymyslet něco jiného, než tady ty střely spoza 16, ale jenomže u něho to bude strašně těžké, ty vole, to bude fakt těžké jak prase. Mě zajímalo, jestli má na sobě kapuci ten frajer. Já si to všímám, že teď hodně hráčů hraje s kapucí, asi to taky začnu praktikovat. Já teda nevím, jestli vám to přidá třeba plus 10 skill nebo něco takového, ale jako je to zajímavý styl do videí. Neznám důvod, proč bych doma nosil kapuci, leda by mě doma pršelo, nebo jestli jako vás vytopili sousedi. Jako chápu, někdo to považuje jako dobrý styl, ale vaši kurva, co to má znamenat, vole? Co to je za styl? Jako ano, kapuci nosí top hráči, mně ještě něco chybí do top hráčů, já třeba bych mohl začít nosit pláštěnku, nebo něco takového. Nebo deštník, mohl bych hrávat s deštníkem.
Tak, hop. No, ty vole, tak to moje akce zase skončila dřív, než začala. No, tak to jsem posral, vole. Výborně šťastný, ty vole. Je fakt zle z toho zápasu, vole. Frajer už mohl vést tak 16-0. To je fakt otřesné. Jde vidět, že jsem prostě narazil na někoho, na koho absolutně nemám, vole. Zkusíme tam centr, třeba mě tam někdo skočí, vole. No, když ty vole, ten Marcelo, to vypadá, že je prostě nejlepší člověk na světě, vole. Má úplně všecko. Každý souboj, každý balón, vole, každou hlavičku. Fekir, centr. Nevím, že tam nikdo není, vole. No, je, dobrý, dobrý, střela. Konečně jsem si taky vystřelil po nějakých 30 minutách. To je tragické, ty vole. Je, on tam neumí ani dokopnout, no. Ty krávo. Je, to bylo jasné na 3 roky dopředu, že tam přihraju, ty vole. No a dívejte se na to, a teď Lukas, vole, to fakt nenávidím, toho hraje úplně každý. Bude potrestat, no ty krávo, jak mu může být taký balon, to mě fakt vysvětlete, ty vole. No jasné, vole, ježišmarja, jemu vyjde taký balon z otočky, vole, to je prostě nereálné. Ale jako každopádně, zaslouženě, zaslouženě. Ano, ano, zatancuj si, zaslouží si to. No ano, ano, výborně, drž si to, správně. Ještě si to drž, šikovný. Dobrá, máme tady konec, zasloužená výhra jednoznačně. Anubisan. OK, tak si zkusím najít Anubisana v tom top 100 žebříčku, jestli tam někde je, 72. Jo, pořád jsem top 100, takže spokojenost. Jo, tak tady je Anubisan 62, takže samozřejmě taky top 100 hráč jako já. Bohužel, nedá se nic dělat. Každopádně, já doufám, že se vám tady tohleto video líbilo, bylo to zase takové trochu jiné, protože jsem tady nevěl tolik sraček, teda snad. Každopádně, byl bych moc rád, kdyby jsme na tomto videu dali aspoň 500 lajků, to bylo super. A samozřejmě budu rád, když dáte koment, odběr, popisku Instagram a tak. Mějte se, ahoj. A samozřejmě, ať se vám daří ve víkendovce. Čau.